To jsou naše slepice. Teď vám ukážu, jak to tady u nás chodí. Ahoj, Nelo. Takže, tady máme velký výběh pro naše slepice. Slepice tu chodí, jak chtějí. A tady skotačí a tamhle cvičím. Tady mají krmení. Nazdar, holky. Tak. Tady sem občas snáší vejce. Je to vlastně jejich taková tajná schránka. Teď vám ukážu, kde pijí. Tady mají místo na pití. A tady mají v rourách pšenici, aby se do toho nedostali myši. Tady pohřbíváme slepice. A tady to je náš Gloss House. Ukážu vám ho pěkně zevnitř. Sem dáváme kuřátka, když nejsou velká, aby je třeba nezabili ostatní slepice. A sem chodí, když chtějí snášet, nebo když mají noc. Ukážu vám to podrobně zevnitř. To je naše slepičárna zevnitř. A tamhle máme žebřík a tam ten poklop nahoře, tam se chodí na půdu. Tady máme vejce a tady to je zápisník, kde slepice a kdy snesly. Tady vejce sbíráme a sem slepičky snášejí. A teď konečně tady bydlí. Tam to napravo je vchod do Gloss Housu a nalevo chodí ven. Tady mají vnitřní žrádlo a tady na tom spí. Děkuji, že jste shlédli moje video o slepicích.